tady vítejte u dalšího videa a dneska tady jsem speciálním hostem Martinem Let's Play. Čau lidi. No Martin Let's Play. Určitě čau lidi. Dejte odběr. Už jsem tady nebyl tak 3/4 roku. No, nevím. Okej, jdeme. Jo, lidi, mě zajímalo, proč je tak dobrý zvuk ode mě a tak špatný od Filipa. Tak mám lepší mikrofon. Ano, ale... SPC Gear, můžu doporučit. Ale lidi prostě... Jestli by někdo z SPC Gearu chtěl spolupráci, tak klidně. Jo, ne, spíš se mnou spolupráci, ať mám na nový mikrák. Ne, se mnou. Ne, se mnou, ať si můžu koupit lepší mikrák. A nebo bys mu ani mohl udělat soutěž, takže SPC Gear, ať se jdeš tak ozva. Jasně, my rádi. Já chci mikrák. Co chceš ještě mohl... Já bych si vzal ten, který mám já. Ten je fakt dobrý. Kdyby jsi měl ty spolupráce, tak ty bys měl opak dal, ne? Ne, nedal! Ty jsi měl to pěti zaplatil vápu. A co bys s ním dělal? Prodal bych ho na černém trhu. Ne. Dal bych ho do soutěže. Dal bych třeba customky o ně. To bych teda taky musel mít. Support the creator, takže rychle nabízejte na můj kanál, dejte mi tam odběr, ať mám tisíce, konečně mám support the creator. Hej, ale můžeme dělat make custom. Jo, můžeme, no. Ale musíme mít support. Aha, já nemám support the creator. Já taky ne. Už nemůžeme dělat customky. Red, na to potřebuješ ten support the creator. To jsi fakt dokonal. Ale já? Jako, já bych jsem radši šel do kouny. Do kouny. Jako lidi připomínám, že zítra asi v 8, teda ho zapnu, z těch 8 streamec. Já taky v 8 budu streamovat. No, asi, taky může, na asi budeme streamovat zase s Martinem, že jo? OK, můžete se kouknout za prvý, můžete se kouknout za prvý na Filipův kanál, anebo jestli chcete podpořit mě, tak si můžete kouknout na Twitch Martin Nitram 29. No, ale spíš se nemůžu. A nebo si to můžete changeovat. No jo, to bylo. A potěšili byste na osoba. Spíš se dívejte na Martina, jak hraje a na můj live event. Jako u mě zase bude lepší zvuk, to je taky pravda. A taky u mě budete mít 240 fps. A lepší grafiku. Teď jsem asi hodně nalákal, veď? Filipe. No? Teď jsem asi dobře nalákal. No, ale jako nechci jí říkat, ale teď má kolinky. Jo, máš týpka u sebe? Já taky. Počkejte, jestli to mám na to kvás. Protože, takže hej, Pizzy, asi mám problém, podívej se sám, nebe je hodně dlouho modré. Bude to hodně dobré. A nebo taky ne. Teď debugy úplně lagaj. Teď viděli, jak mě nemohu vůbec trefovat. No, vy jste ho vlastně neviděli. Ježiš, co tam děláš? Já jsem to nevěděl. Jak si? Týpek, trrrr. Hele, bambus. Rychle. Ale. Ježiš, vypnou. Je tam bylo Kings of Queens. Oh my god. Kings and a Queen. And a Queens of the Towns. Já nebudu tady zpívat. To si to radši pustím. A nezpívej, prosím. Ne, to není. Ready up. Jsem třeba profík. Je ready up. Ne. Já už nebudu.
prosím, nebudeme padat do The Collider, jo? Cože? Už nebudeme padat do toho Collider. Okay. Protože tady je strašně IO guardů, padá se strašně týpku a... Je to co video, bude 20 minutový, ten kde. No jistě. Protože jsem nevydával videa. Vám vydám velký video. Budu vydávat skoro každý ten video. Kam půjdem? Jo. Pepe? Ano? Jo, my už jsem, aha. Já jsem tady na YouTube. Lidi, vsadíme se tak, že ty každý teď obden budu vydávat videa. Tak to nedáš. Já to zkusím. Jako, protože za to, že jsem teď flákal ten YouTube, tak to... Beat that psycho. Aru, tady je týpek a jít. Velká se jmenuje, líbí sound. Hej, kam jsi zase patříš? Ježiši, máte první nebrej za mnou. Já prostě Ježi... nechci. Já na to mám nějakou chvilku. Já zase jedu za tobou. Lidi, jinak, dejte Flipovi a mě rozhodně odběr. Počkej, ty taky natáčím. Ne, že já říkám do tvýho videa. Že nám lidi mají dát odběr. Martinovi dejte určitě. A Filipovi taky dejte určitě to. Ten si ho zaslouží, protože jaký má kontakt. Martinovi taky dejte, protože má subnautiku a to je skvělá hra. Jako subnautika, a jdi budu je za chvilku i stříhat. A těžká. Těžká hra. Jakoby se v nautika je rozčívka, lidi jako to se nemůžete pohnout, to jako dohrát je hodně těžký. Je to hlavně tryhard hra. Jako to budeme taky ještě další 16 epizod. Znáte kolik už hodin na tom strávil to? Já už na to mám hele, tady ten save, ten už mám den. Normálně den jsem na tom saveu hrál, celý. Už hraješ tu nautiku 24 hodiny. No už jsem já už na to mám tak 70, tak 100 hodin na tý sebnoty, co rozhodnou. Říká, tak to se podívej. Hele, tak já ti odhodnu přesně, jo? No to přesně, už si otvírám Steam. 97 hodin přesně. A 28 hodin za poslední dva týdny. No lidi, vidíte, kolik se na to musí strávit. A to jsem ještě tak půlce, jako. Že to než to ještě si potřebuji, lidi já vám všechno řeknu, co potřebuji ještě udělat, vyléčit se, potřebuji ještě dostavit raketu, což je na dlouho jako. Ono to nějak málo věcí a ono to bude dělat tak prtavku. A ono taky ještě. Ty věci je docela jako těžký získat. Jako najít věci je hodně hard.
jsem viděl. Ale nějaký jsou fakt vzácný, jako třeba v 1500 metrech jsou nějaký. A tím myslím Kianet lidi. Lidia, je to Kianet, ano. Lávy. Já jsem vám vlastně jinde ukázal ještě lávovou zónu. Tady je víc zabijácká. A já až v 1700 metrech. Tak lidi, my jsme pak hrajeme za dobré. Jo, hraje se jí dobře? Jo. Jen když jste si se mnou tyku chtěli koupit, tak stojí nějak 30 euro, jsem kupoval ve slevě. Jsi měl za 10 euro, ne? A jsi měl asi za 15. To je, já bych jí taky koupil, ale to se nebude nic se dávat. Je to drahý. Když je všech 700 nějaká. 750. Tak 700 by to bude chtěl. To se radši koupí ten farming 22, ne? Možná lidi budu natáčet asi farming 19. Možná jestli můžu ho lidi koupit. Jako, možná zkusím přemluvit i Martina. Jako možná mě přemluví lidi, ale jako to, já dotočím Subnautiku a možná si to koupím. To jo, že ale teď mám Subnautiku jako můj hlavní projekt. A možná po farmingu pak bude i točit modbazu. Ale rozhodně bych musel lidi vám natočit modbazu. A teď jsem tady zadal jiný druh ten. Hele, zajít žádnej vrub. Co chcete, tak hele. Můžete dokumentovat. Filipe, hele, pojď se na mě kouknout, jaký jsem drifta. Koukni se, tady jsem. Jestli takhle to? A hele, co udělám? Ty vůvo, pěkně. Můžeš. Tak jenom dokonec. Teda vypni to rádio. Jo, sorry. Vypni to rádio! Vypni to rádio! Stříle. Stříhej! Pomůžu si? Nepomůžu. Je tam venku. Ne, nesupen. Tyjo. Nice, jeden. Dal. Nemám lidi moc dobrý aim. Můžu se velmi... Já jsem dneska docela přejetej. Kurník. Další? OK. Jedu. Haha. Sorry, já jsem tě vyžral. Jo, dobrý, on dostal hlavu za 108. Za 108. Hele, zkusíme najít něco na opravu. A zóna. Zkus najít tu opravovací torčku. Co ten... Mrtvej? Jeden? Teď to musím hrát takticky. Je skorunka? Teď jsem nehrál mechanicky, ale takticky. Zahrál
Zase. Jako Filipe, když člověk už nemá motor, tak musí hrát fakt jako hlavou. A nemůže hrát mechanicky. Pro mechanický edita má takhle, to si nepomůže, protože ti dojde mapravdy. Máš laky všechno. Takže musíš hrát takticky. Musíš, máš tak dvě hápka. Mám jedno jen život. Právě. Ty rýpce jako byly docela dobrý. Jako nebyly nejhorší. Já ti ukážu, co jsem tady na ně postavil. Jenom ti ukážu, jako... Jako já jsem taky docela využil. Já jsem tady dělal kvatra edity, doslova. Hele, kouní se. Já tady prostě jel bomby totální. Pojď se kouknout. Filipe. Tady já jsem jel totální bomby. Já tady jel kvatro edity normálně. Hej, podle mě já jsem jim dal, že jsem mě nějak nahytoval, ty se spíš taky... Ale člověk pak musí hrát někdy takticky, jako když mu dochází matro. Teď mi to třeba zachránilo. Hej, že ty se spíš jako tak dozabíjel. Jako zabíjeli jsme hodně dlouho, ale... se spíš jako dozabíjel. Jako... ono... kdybych možná využil zona, matra, zona, zabíjel, zona. Jako mě by stačilo klidně na tady ten fight použít 100 matr, já jsem využil 5-700. A Buga by na to použil já taky 100. To je mi takticky hrát. A ne, musí hrát méně mechanicky. Čusky. Pojďem. Tam nejsou týpci, akorát mi to nešlo jinak označit. Okay, okay. Jedem tam. Do kouny? Jo. A tam, tam je zvona. Já si jedno to kousek. Vem tam tak? Okay, jeden týpek. Počkej, nejezdí dál. Vem jen tam. Jdi si pro tam. Jdi zatím na stokem do tam. Jdu okay? A jdu do Turety. Ok, jdu do Turety, jdu. Jedu. Ale za 35, 31. Dal jsi mi tak 36. Za 50. Oba dostávají strašně. Jeden mrtvý, jo? Oba down. Ok, nice. Hele, já vemu medkit. Jo, já tady máš super kvůli, já jdem si kvůli. Tam si jdu fůper. Já si rychle jdu vzít tam. Prostej kit. Do prdele! Zachraňuji! Já jsem říkal, máš si vzít tu fišku. Kdybych byl doslova o sekundu rychlejší, tak... Vem si tu fišku a pak si vem medkit. Ne, já si hned vemu ten medkit. Teď už to zvládnu, když mám 30 HP. No, já nevím, to nedáš. Jo, to dám. Jdi s vzhledem. Tak jdeme, jdeme. Tak a teď. Hlo. Berem tanka. A člověk musí dobře natajmovat ty fišky. Vždycky na 60 hápkách. Pojď, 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 pojď. Tank. No tak já nebudu ty fišky. Prosím. Pojď mi přesně do ta fiška. Já to dočekám. Proč čekáš, když já už jsem hlavně? Kde jsi vzal tu fišku? No vzal, a už jsem, teď jsem jí dojet. Bylo fakt dobré. Vyberu další léku. Okej. Okay. A už okamžitě mám zase jedem. Nastup, běž do tanka, do Turety. Já tady mám ty... Já je pomal bys to? Ne, jako já jsem teď zaboxovat, ale... Ale nevím, jak mi ten box vydrží. Ha, okej, okay. Já jsem byl teďka slyšel. Naštěstí. Já už jedu. Jako nevím, jak ještě dlouho takhle vydržím, ale mohl bych. Kde jsou? Tam máš? Ne, u mě. Ne, tu mě. Kde je? Ty bubo! Teď se doslova posouvám se zónou. Dělej, dělej. Já jsem hledek, čekaj na mě. Čekaj,
čekej. Ježiši, to si dáš sami. Vyberem tanka. Mám takovou tanka. Ne, já to budu to s tou helenou. Chci tu helenu. Nemá benzina. Ne. Ty bogu, já nemám. Ne, jako já to nezvládám, to je něco moje. Oh shit. Ok, já ještě to jisté. Jako jo, uvidíte, jestli to by bylo všechno pro toto video. Já doufám, že se vám líbilo. Kolik má to video minut? 20 minut. Jaha. Tak jo, tak ahoj. Čau.